můj rekord je nějakých 17 metrů vertikálních, tak to jakoby dělají lidi všech sociálních skupin a všech vzdělání, že jo, a skoro všichni jsme někdy prošli nějakým traumatem anebo zraněním, ale ne každý si ho nechal v sobě a ne každý takovýhle člověk je alkoholik nebo závislý. A já jsem se snažil pít jako drahý víno a připadal jsem si líp než ty homelessové, který pijou jakoby něco levného, ale přitom jsem byl úplně stejný alkoholik, stejný člověk na dně jako kdokoliv jak jiný. Ahoj, tady Dan Tržil a další díl podcastu Proti proudu. Dneska vás čeká zajímavý životní příběh, mé pozvání totiž přijal Libor Votruba. Libor Votruba je podnikatel, mimo jiné vlastní třeba Žluté lázně v Praze nebo pořádá vánoční trhy na Staroměstském náměstí. Je zajímavý, že ve svých mladých letech byl jeden z prvních lidí, kteří zakládali snowboarding v České republice, ale ten jeho příběh je trošku temnější. Libor totiž podlehl závislosti na alkoholu a dalších návykových látkách a tak se bavíme hodně o tom, jak to vlastně poznat, že člověk padá do takovýhle pasti. Jak se z toho pak dostat, co fungovalo jemu na té cestě zpátky, co ho to možná stálo, nebo jak vlastně celý ten příběh byl. Libor totiž dneska provozuje i léčebnu, kde právě závislým pomáhají se vrátit zpátky do života, té závislosti se zbavit. Já si myslím, že vzhledem tomu, že to téma závislosti jsme už hodně rozebrali v tom minulém díle s Jindřichem Vobořilem, tak tady to máme trošičku z toho osobního hlediska. A já si myslím, že tohle je hrozně užitečný povídání. Myslím si, že o závislostech se v té naší společnosti tolik nemluví, i přesto, že s tím má spoustu lidí problémy a je ohromně užitečný vlastně zjistit si, jak do toho člověk spadne, že to možná není tak, jak si většina z vás představí, ani jak jsem si já představoval, ale že to může být za velmi jiných okolností. Takže já doufám, že si tenhle příběh užijete. No a pokud jste fanoušky Proti proudu, tak určitě vám nesmí chybět tahle knížka, možná ji znáte, je to to nejlepší, co jsem z podcastu za 7 let vlastně zjistil o tématu dobrého života. A moje ambice je, aby tahle knížka pomohla co nejvíce lidem žít lepší, kvalitnější život, aby vám pomohla být úspěšnější v práci, najít větší smysl v životě, mít lepší vztahy a prostě si ten náš omezený čas na téhle planetě užít. Takže doufám, že už tuhle knížku máte, anebo že ji třeba někomu darujete. Strávil jsem na tom hrozně moc času, myslím, že je skvělá, zatím ty reakce jsou doznačený, takže knížku Proti proudu najdete ve všech knihkupectvích, ale pro mě nejlepší, když ji koupíte na mém e-shopu, tady je link a jdeme na dnešní epizodu. Tak Libore, díky moc, že jsi přijal moje pozvání do Proti proudu, ahoj. Ahoj Dané, děkuju. Já jsem si trošku chtěl popovídat s tebou o tom tvým životním příběhu, který je zajímavý, je možná takový, je tam spoustu jako vzestupů a pádů, řekl bych. Takový prostě životní příběh. Pojďme možná začít u snowboardingu, protože mě zaujalo, když jsem si o tobě něco čet, že vlastně taková tvoje trošku podnikatelská dráha nebo možná nějaký hobby začal u snowboardingu, o to, že se toho chopil, toho trendu, když to bylo vlastně docela nový. Máš tomu dneska nějaký vztah nebo už to je minulost? Mám určitě veliký vztah na snowboardu, trávím hodně času. I když dneska už víceméně na splitu, takže šlapu do kopce, nechám se vozit lanovkou tak často. No a pořád jezdím, akorát trpím pár takovýma starýma zraněníma, který mě trápějí, takže už si nemůžu třeba dovolit to, co dřív. Moje máma mě vždycky říká, uvědom si, že už je 50, už nemůžeš dělat to, co jsi říkal, to, co jsi dělal ve 20, takže je to tak, já se to furt nechci přiznat, snowboarding mě baví mě jezdit rychle, baví mě skákat, no ale už to není ono. A furt si zaskáčíš, jo, ještě? Trošku. Dřív jsem skákal velký skoky, stavěl jsem velký skoky, testoval jsem velký skoky, byl jsem takový ten, kdo je skákal první, což vždycky bylo to nejtěžší, protože člověk nevěděl, jestli tu rovinu přeskočí nebo nepřeskočí, nebo jestli přeskočí ten dopad nebo nepřeskočí, takže vždycky byl potřeba nějaký jako testovací jezdec, kdo to jako vyzkouší. No. Takže jsi jako tak šel, jak to říct, jako příkladem, jo? Že jsi byl ten, který to otestoval a tak se dostal až do vedení České asociace snowboardingu. Trošku jo, víceméně já když jsem se vrátil z Ameriky, kde jsem učil snowboarding 2 roky, nebo ještě první rok jsem musel učit na půl lyžování teda, protože snowboarding byl ještě malinký v té době, to byl nějaký... I v té Americe. No. Já mám dokonce snowboardovou licenci americkou číslo 17, takže těch moc jako nebylo ani v té době, byl to nějaký 92. rok. A
tak si vzpomínám, že první rok jsme byli asi tři instruktoři a museli jsme všichni učit i lyžování. A druhý rok už nás bylo sedm a učili jsme jenom snowboarding. A když jsem se tam pak vrátil ten třetí rok jenom se podívat, tak už jich bylo 30 a učili teda taky jenom snowboarding. No, takže tam jsem jakoby načich tím freeridem a freestylem. A líbily se mě ty velký skoky. Já jsem tam teda tenkrát nezažil takový ty skoky, které se stavějí dneska, na kterých se skáčou ty velký triky. Pro mě to spíš byly takový ty extrémní vertikální skoky. Ten můj rekord je nějakých 17 metrů vertikálních, tak je to takový... Takže do vzduchu 17 metrů. Ne, dolů. Dolů. Jakoby ze skály. Ten propad jakoby z těch skal, z těch strmejch skalnatých vrchů. Tak to byl takový ten extrém, který jsem tam jezdil a který mě nesmírně bavil. No ale potom v Čechách, když jsme teda stavili ty velký skoky, tak je fakt, že nebylo tolik lidí, kdo by to skákal. Tak ono, co jsou velký skoky? To lidi představí nějakých 15-20 metrů třeba do dálky po let? Jo, je to třeba, bylo to okolo těch 20 metrů do dálky. No. No já jsem jako nedávno vlastně přemýšlel o tom, protože já jsem taky tak jako klasika, možná jako spoustu lidí mojí generace jako vyrůstali na snowboardu a teď mám pocit, že těch snowboardistů vlastně ubylo. A viděl jsem docela zajímavý dokument na YouTube o vlastně kolečkových bruslích a bylo to hrozně o tom, že spoustu těch brandů na tom vyrostlo v Americe na kolečkových bruslích a bylo to nejdřív, že teď jako tam byla vidět to spojení s tou subkulturou, ale vlastně nějakým způsobem jako ten hype už jako byl a teď vlastně, a samozřejmě záleží jak jde, jo, protože možná v Americe přesně ty kolečkový brusle byly vidět takový ty jako agresivní freestyle a tak dále, není to možná tolik takový to kondiční, co máme tady, ale vlastně ten trend jako pomalu umřel. Jo, a je to zajímavé, že mám pocit, že občas některé subkultury prostě jako fungují třeba jednu generaci, fungují těch 10, 15, 20 let a pak to jako trošku umírá, jestli necítíš, že se něco podobného děje třeba se snowboardem teď. Mám podobný pocit, jako máš ty, Dané. Já si myslím, že to opravdu bylo tak, jak říkáš, že to bylo hodně spojené s tou subkulturou tenkrát, s takovým rebelstvím trošku, punkem, že jo, byl to takovej... Následovalo to po skateboardingu, který vlastně byl ještě mnohem větší teda punk než snowboarding, mně přišlo vždycky, ale to dneska tomu, řekl bych, dost chybí. Dneska je to, za prvé je to sport, za druhý to jakoby dělají lidi všech sociálních skupin a všech vzdělání, že jo, a prostě tenkrát to bylo trošku něco jiného. Byl to podobný typ lidí, který jezdili na snowboardu. Byla to prostě subkultura. No. Měli si co říct, měli si co předávat. Pařili spolu někdy až moc. Bylo to samozřejmě spojené tenkrát jako ty začátky s kouřením trávy a podobné věci, které vlastně v těch jiných oblastech a v jiných sportech jako nebyly. Že jo. Bylo to prostě něco takového trošku jako jiného, trošku neřekl bych tajemného, ale něco takového, že na to řekněme třeba ty slušní lidi jakoby v uvozovkách, tak na to nadávali a nepouštili, nechtěli, aby jsme jezdili na těch sjezdovkách, že jo, a tvrdili, že ten dobrý sníh schrnujeme a že prostě děláme jiný oblouky než ty lyžaři a že sedíme pod hranama, což teda byla pravda, jakoby velmi často a způsobovalo to nějaký pády a zranění a tak bylo spousta takových jako věcí, které nám jako snowboardistům vyčítali a já jsem docela rád za to a takový jako pyšnej trošku doteď za to, že jsem se pokoušel v té době vlastně ten snowboarding propojit i s tím normálním, zase v uvozovkách světem. No. Na druhou stranu, že jako urazilo to velký kus teď snowboarding na olympiádě, což možná ty, když jsi s tím začínal, tak to bylo jako na míle daleko a asi moc lidí se nepředstavovalo, že to bude někdy jako regulární sport, kdy budou mé profesionální sportovci, kteří budou jezdit na olympiádu a tak dále. No, tak na olympiádě je, já jsem strašně rád, že je snowboarding na olympiádě, ale pro mě to má takovou hořkosladkou příchuť, protože já v době, kdy jsem
dělal prezidenta České snowboardové asociace a pak i Světové snowboardové asociace, tak zejména do té světové jsem nastoupil zrovna v době, kdy teda se odsouhlasilo to, že snowboarding bude na olympiádě a v tu chvíli si to v úzovkách ukrad FIS, znamená lyžaři, jo, protože se jim to hodilo do portfolia a my jsme zdaleka nebyli tak silní, řekněme, vlivově a finančně, abychom byli schopní se tomu bránit. No a dost jsme na to jako vyděšeně koukali, byli jsme takový zklamaný, zhrzelý. No, bylo to prostě hořký, no, byli jsme trošku naivní v tom, jaký vliv mají ty bafuňáři prostě okolo a tohle se stalo a jaký vliv mají peníze, protože samozřejmě olympiáda je hodně o penězích a ten snowboarding do té doby nebyl tolik o penězích a najednou do toho prostě peníze šly a samozřejmě i pro ty sportovce jsou peníze cenný. Z začátku se tomu všichni trošku bránili nebo nějaká část se tomu jakoby bránila, jo, ta, která měla blíž k té subkultuře, ta, která třeba byla víc jakoby sportovně založená část, tak ta v klidu přešla prostě po ten svaz lyžařů a tak jsme chviličku bojovali, než jsme to jako svým způsobem zdali v tomto směru. To mi přijde možná zajímavý ten tvůj vhled do toho, že přesně jako vyrůstá to z nějaký subkultury, pak teda chceš to jako organizovat, tak zákonitě vznikne nějaká organizace, nějaký závody, něco takového, ale vlastně jako pak se to prolíná už do, možná jako do toho velkého světa, jak jsi říkal, jako bafuňářů, kde vládnou přesně peníze a sponzorské smlouvy a kdo je silnější a tak dále. No. Jestli vlastně, víš, jestli je to jako oddělený sport a já nevím, jo, v Čechách se to řeší u fotbalu. No, a jako u toho snowboardingu to možná jako lidi nenapadne, ale jako jestli se tam pak vytrácí ten spirit toho sportu, anebo vlastně jako ne, no, je to nějaká komerční aktivita, někdo se rozhodne, že prostě dá možnost těm lidem sice vydělávat si jako víc peněz, když budou dobrý, ale jako asi je to něco za něco, viď? No, rozhodně, já si myslím, že spirit sportu se nevytrácí, ten naopak jakoby roste, ale vytrácí se ten spirit toho toho, o čem ten snowboarding byl, toho trošku rebelství, toho punku, takový té různorodosti, to si myslím, že se dost vytratilo potom. Přemýšlím, jestli nemáš přehled, co to je dneska třeba pro tu mladou generaci. No, dneska si myslím, že pro tu mladou generaci je to sport. Pořád to má samozřejmě nádech toho nebezpečí, toho extrému, protože snowboarding jako je trošku extrémní sport, je často nebezpečný. No a jenom i ta subkultura částečně, i móda částečně funguje, ale už to není to, co to bylo. Ty ses pak dostal k tomu, že si vlastně začal organizovat vánoční trhy na Staromáku. Jak se tohle stane člověku, který jako žije na horách, někde ve Špindlu, učí lidi snowboardovat? To je docela zajímavý příběh. Já jsem studoval fakultu tělesní výchovy a sportu. A to zejména proto, protože jsem dělal karate dlouhý léta. Ale i zároveň jsem teda ve svých 13 letech začal jezdit na snowboardu. A potom jsem odjel studovat do Ameriky, do New Yorku, a tam jsem přišel do školy ještě s pár svýma spolužákama tady z té fakulty tělesní výchovy a tam byli okolo mě samý, to říct jako slušně, takový silný lidi, nesportovně založený, hodně jedli, hodně pili Coca-Colu a tak dále. Mně se tam jakoby úplně nelíbilo, nebylo to prostředí pro mě. A zároveň jsem nějakým omylem dostal takzvaný social security number a to je prostě číslo pojištění a stal jsem se v podstatě Američanem. Takže jsem si říkal, no tak... Tyhle omyly už se tam asi moc nedějou, ne? No, já si myslím, že ne, já to číslo mám doteď. Takže to je jako velký omyl. No. Dokonce jsem si říkal, jestli to mám říct veřejně, aby mě ho někde nesebrali, no. Ale jako je fakt, že jsem ho už 30 let nepotřeboval. No. A tak jsem si říkal, tak na tu školu kašlu, někdy toho dneska lituju, ale
a někdo mě říkal, hele, jestli jezdíš na snowboardu, tak Lake Tahoe je ideální místo a já jsem takhle z toho New Yorku jsem si koupil takový starý auto a odjel jsem na to Lake Tahoe až na hranice Kalifornie a Nevady. A to bylo teda někdy v říjnu, takže ještě jsem nemohl najít práci, byl jsem skoro bez peněz, že v té době jsem žil tak já nevím, 2-3 měsíce za dolar denně, což bylo velmi náročný. A pak jsem si našel práci, že jsem začal mít nádobí, ale zároveň jsem se snažil dostat do té snowboardové školy, no, což se mě povedlo, takže jsem prostě potom učil snowboarding. No, ale k tomu se třeba ještě vrátíme, ale když to teda přeskočím, tak já, když jsem se vrátil z těch Spojených států, tak jsem tady měl přítelkyni Štěpánku, se kterou jsme pak dělali hodně těch jakoby snowboardových věcí společně, ale v té době jsme vlastně se přestěhovali na hory, do Špindlu, ale v létě jsme neměli co dělat, nemělo nás co živit. Ono i v té zimě, konec konců ty začátky byly o pár korunách, takže jsme neměli dost peněz. No a povedlo se nám mít stánek na Staroměstském náměstí několik let za sebou, takhle na léto. A takže jsem se k tomu náměstí jsem nějakým způsobem už tenkrát jakoby přičich. Znal jsem ho, no a potom jsem těch 10 let fungoval ve Špindlu, no a s tím, že jsme tam založili školu, měli jsme snowboardovou školu, která se rozrůstala, byla veliká, měli jsme docela velký půjčovny snowboardový, který si myslím, že dneska už jako nejsou takhle velký, tak jak si předtím říkal, Dane, to množství snowboardistů se prostě zmenšilo, a nebo lidí, kteří se na tom učí. No a zároveň jsem tam stavěl první snowparky. Zejména teda v tom areálu Svatý Petr a na Medvědíně taky. Což bylo zajímavé, protože jsem na to, když jsem se domluval s tehdejším ředitelem, panem Keberlem, tak on říkal, jo, tak to tady jakoby stáv, ale sežeň si na to peníze. Jo, takže to byl ještě byl dobrý v tom, že měl odvahu jako nás do toho pustit a jít proti těm tradičním lyžařům, ale zároveň říkal, tak si to ale celý zaplatí, včetně těch roleb, který tam budou jezdit a tak dál. Takže já jsem vlastně začal schánět nějaký sponzory a něco se povedlo a pak jsem do toho dal všechny peníze, který jsem měl a který jsem vždycky každý rok viděl, tak jsem vlastně dal do těch snowparků a do nějaký podpory rozvoje snowboardingu. No a a s tím bylo pak spojené i pořádání akcí českého poháru snowboardového a pak to tak rostlo, až teda to byl třeba světový pohár. Přičich jako k tomu dělal eventy. Prostě. Takže jsem začal dělat velký eventy. Jo. A v té době, a potom se teda stalo to, takže jsem dělal jakoby velký eventy ve Špindlu a samozřejmě do toho Špindlu už tehdy jezdilo hodně lidí, takových vlivných lidí z Prahy, a což je dneska ještě teda mnohem jakoby horší, tenkrát to bylo ještě mnohem takový přátelštější prostředí. Dřív, jakože já co jsem se tě chtěl zeptat, protože jako já skoro mám pocit, já jsem tam nežil, že prostě v těch 90. letech se přesně jako na baru ve Špindlu domlouvali, kdo bude šéfovat jaký bance a tak dále. Skoro jako mám pocit občas, když jako slyšíš od těch lidí, jak to probíhalo. Jako je fakt, že asi tady ty věci, je to fakt, že asi tady ty věci se tam děly, možná, že teďka se dělají, protože tenkrát se to tolik neskrývalo. Tenkrát se o tom jako normálně mluvilo. Tenkrát a i já se vlastně taky často jakoby přemýšlím, jak moc o tady těch věcech mluvit a nemluvit, ale tehdy vlastně to fakt bylo o tom, koho kdo zná, s kým jakoby se přátelí, kdo by mu mohl, jakoby, kdo by za něj mohl ztratit slovo. Jo? A já, aspoň já jsem to teda takhle vnímal, třeba to tak jako nebylo. A dneska prostě je to jinak, ty věci se dějou furt, možná ještě víc, ale dějou se jakoby skrytě. Jo, víc za zavřenýma dveřma. Víc za zavřenýma dveřma, no. Jo. Takže, no a tehda spadnul tomu provozovateli na Staroměstském náměstí strom. Já nevím, jestli si na to vzpomínáš, ale to byl ten smutný příběh, kdy teda na toho anglického turistu spadnul strom. On pak byl vážně zraněný a myslím si, že nějaký čas strávil na vozejku, ale že pak byl už v pořádku, byl na tom líp. No a
Kvůli tomu vlastně on ten provozovatel o ty trhy přišel a bylo vyhlášené výběrové řízení. No a já jsem si říkal, no tak, a samozřejmě jsem se to v tom Špinu dozvěděl a říkal jsem si, no tak jako, tak to zkusím, tak do toho půjdu, ten Staromák znám. A to byla jedna věc. A druhá věc je, a možná toho dneska jakoby lituju, že mě lákali ty peníze, že jsem si říkal, tam si jakoby vydělám peníze, tam zbohatnu. Byl jsem ten prostě tenkrát 33-letý kluk, zrovna přesně v tom věku, kdy jsem mě prostě začali lákat tady ty lesklý, blízkavý věci a tak to prostě bylo. A svým způsobem mě to dohnalo potom do velmi jakoby smutného období mýho života. Takže ty jsi to začal dělat, vlastně jsi nebyl ty, jak to děláš do dneška, ty vánoční trhy, i když samozřejmě v posledních letech je to takový v povozovkách. Poslední dva roky se to nepovedlo, ale je to vlastně, letos to budou 19. nebo nebudou 17. ale to 19 let. Jaký ty k tomu máš možná, nebo jak se změnil ten tvůj vztah k tomu, víš, protože jako Staromák je možná něco, kam jako vlastně třeba běžný Pražané úplně nečasto chodějí. Já vlastně jsem tam jako velmi málo, když tam jsem, tak jsem po každý ohromenej a po každý jako cítím takovou vděčnost, že to je vlastně super, že takovouhle věc máme za rohem. Na druhou stranu je to jako dneska, že jo, máš tam taky ty Třenice, nebo možná před covidem, podle mě byly ještě větší, než jsou teďko, jako vlastně tam moc turistů a tak dále, tak dále. Já jako upřímně musím říct, že z toho mám taky smíšený pocity někdy, jo, protože dělám to dlouho, mám firmu, která to dělá, mám v ní skvělý lidi, kteří to dělají, cítím zodpovědnosti za ně i za sebe. Někdy přemýšlím, jestli vlastně mě to jakoby baví, jestli protože jsou přesně okolo toho takové Třenice. Když se podívám na zahraniční recenze, tak ty jsou vesměs pozitivní, pak třeba ty pražské recenze zase některých lidí jakoby zase tak pozitivní nejsou. Mě to samozřejmě trápí, protože jsem jakoby senzitivní, jsem citlivý na tyhle ty věci. Často mám pochybnosti, prostě jestli to dělám dostatečně dobře, jestli to není kýč, jestli bych to neměl prostě dělat třeba jakoby trošku jinak, jenomže jsem to zkoušel dělat třeba trošku jinak, ono to zase prostě tolik nejde, jakoby, vždycky mi to vrátí zpátky na zem. Každopádně ty trhy se snažíme dělat dobře, ty zahraniční recenze na ně, no, ty hodnocení jsou dobrý a já si myslím, že nejsou zas tak dobrý kvůli těm trhům, ale zejména kvůli tomu náměstí, kvůli tomu prostředí. A jediný teda, o co já se jakoby hlavně snažím, je to náměstí neskazit, když jsou trhy. Jo, neudělat je tak, aby to prostředí prostě bylo ošklivější pro ty lidi, kteří sem jezdí. Na druhou stranu si myslím, že tak, jak to vím třeba od hoteliérů a podobně, tak ty vánoční trhy lákají jakoby tisíce turistů a že je z nich jako spousta hotelů a spousta dalších lidí. No, já třeba často to ani jako nejsem schopen docenit. No. Napadnou tě nějaký vánoční trhy někde jinde, kde tobě osobně se to líbí? Protože předpokládám, že vždycky, když jdeš na nějaký vánoční trhy, tak to vidíš trošku tím jako pokřiveným viděním toho, tohle se mi líbí, to bych mohl taky třeba udělat. To určitě. Mně se líbí vánoční trhy v Salzburku. Líbí se mi některé vánoční trhy ve Vídni, ne úplně všechny. Mám rád. Jsou docela zajímavý, protože já jsem vždycky myslel, že jako vánoční trhy ve Vídni jsou vlastně jenom jedny v uvozovkách a nikdy se nebyl. Jo, onych je tam X. Aha. Jo, je jich tam opravdu hodně, tam jsou skoro na každém náměstí, takže já bych řekl, že takový ty menší se mě líbí víc, než takový ty obrovský jedny, které tam jsou, kde teda se opravdu prodávají i balónky, trička a podobné věci, které si myslím, že na ty vánoční trhy nepatří a my jsme už dávno z vánočních trhů odstranili. A pak mám rád vánoční trhy ve Florenci, protože tam často před Vánoci jezdím. A jo, určitě,
určitě se snažím inspirovat i jinde, ale pak když se vrátím do Prahy, tak si vždycky říkám, že to děláme tak špatně. Ty jsi zmínil už trošku, že jsi v té době, když jsi vlastně začínal, že měl trošku taková ta možná pro spoustu lidí jako přirozená touha všechno si k nějakým penězům, jako vlastně se mi to líbí, chci víc. Jak ty to jako vlastně dneska rekapituluješ? Protože ty jsi že jo, říkal, že to vedlo k neúplně dobrým věcem. Samozřejmě ty jsi docela otevřený dneska ohledně toho, že to vedlo vlastně k nějakým jako závislostem a takovýhle věci u tebe. Jak se na to díváš třeba jako dneska zpětně? Víš, nebo jako když vidíš někoho vlastně, komu je těch 35 nebo 33, jako bylo tobě, on je samozřejmě hrozně těžký tady tu zkušenost nějak jako předávat někomu, kdo si to nezažil, ale co ty těm lidem jako radíš? No, říkám, přesně si trefil tu věkovou skupinu, říkám jim, ať se dej pozor, protože to je přesně ten věk, kor i u třeba chlapů, který jsou úspěšní a dneska já vím, že ten úspěch není jenom o nějakým, jakoby, není o mně, ale je to více o nějakém štěstí, o nějaké příležitosti. Jo, tenkrát jsem si myslel, že já jsem ten důležitý v tom celém příběhu a že to je vlastně, že to je všecko jako moje zásluha. Není, vůbec jsem byl jako nesmírně daleko od pravdy. A, no ale takhle se cítí jakoby spousta takovýchhle mladých kluků vlastně nastřelených tím tou, řekněme, těma penězma, těma tím vlivem, tím pocitem, jakoby tím pocitem moci a vlastně je to jenom nějaká iluze, jo, není to ta pravda, jo, protože já jsem pořád vlastně uvnitř jsem byl ten, kdo měl spoustu pochybností, obav, strachů a takovýchhle věcí a vlastně nejistot taky. Tohle byla taková jakoby hra, ale který jsem já věřil, ale ona občas prostě padala, jo, no. Nějak někam mě utíkala. A, no a do toho ta moje práce byla hodně spojená s alkoholem, pak jsem vyzkoušel kokain, no a najednou se to tak spojilo a zároveň se to teda ještě spojilo s tím, že já jsem si předtím, když jsem vlastně začal dělat ty vánoční trhy a začal jsem se cítit takhle důležitě, tak jsem se taky rozešel se svojí tehdejší partnerkou a odešel jsem od ní a od svého syna a nějak jsem se s tím prostě vnitřně nedokázal srovnat a abych se s tím dokázal srovnat, abych se do sebe mohl jakoby dívat, tak jsem si musel prostě pokřivit nějak ty svý morální hodnoty a ten alkohol a ty drogy mi v tom prostě nějakou dobu pomáhaly. Pomáhaly mě prostě překonat nějaký vnitřní trauma, kterým jsem si procházel. A bylo to jakoby dobrý. Do toho jsem se pracovně cítil najednou vlastně ten, kdo je schopný, chytrý, respektovaný, jo, sociálně zdatný. No a tomu všecko to vlastně byla jenom iluze, to nebyla pravda, protože tomu pomáhaly ty drogy a alkohol a tak ono to tak bývá, prostě ono to chvíli funguje dobře, pak to funguje dobře s problémama. Pak už jsou to jenom problémy. No ale a to mě by zajímalo, jestli, protože já možná mám pocit, že spoustu lidí přesně v té fázi, kdy to funguje dobře, nebo to funguje dobře možná s nějakýma malýma problémama, když se jako podíváš zpátky, myslíš si, že jsou lidi, kteří dokážou třeba jít jenom v té fázi, že to funguje dobře? Nebo že to je vždycky nějaká jako spirála, kdy když jsi na začátku, tak si to možná ještě neuvědomuješ? Není, já věřím tomu, že je vlastně, že ne každý se stane závislým a ne každýho to takovýmhle způsobem pohltí. Pohltí to jenom ty lidi, kteří vlastně díky tomu, nebo ta droga, nebo ten alkohol, nebo ten sex, nebo koukání na nějaký porno, nebo já nevím něco, tak jim přináší prostě tu chvilkovou úlevu, ten chvilkový pocit, jako že jsou celý, že to je to ono.
a vlastně začnou tomu věřit a začnou si myslet, že ten alkohol nebo ta droga, že jim v tom takhle jakoby pomáhá. A nikoho z nás, který jakoby jsme se potom stali na tom závislí, nenapadlo, že to dopadne až takhle. Všichni, jakoby já jsem si myslel, že to jako ukočíruju, že to zvládnu, že to budu přesně používat jakoby tak, aby mě to v tu chvíli pomáhalo. A ono mě to začalo ničit. No a je samozřejmě spousta lidí, kteří pijou, nebo berou drogy, nebo dělají tady rekreačně takovýhle různý věci a vlastně je dělají jenom pro tu jakoby chvilkovou radost a jdou pak od toho nepoužívají to jako lék na nějakou bolest vevnitř. A to je právě to je takový to důležitý sdělení, že veškerá každá závislost, ten pohled na závislosti je hodně pokroucený a takový pomílený, protože většina lidí, nebo velká část lidí má pocit, že závislost, že lidi, kteří jsou závislí, je potřeba nějakým způsobem předělat, mít k ním nějaký tvrdý přístup, trestat je v podstatě jakoby za to. A ono je to úplně naopak. Prostě ty lidi závislí prožívají, jsou závislí právě proto, že mají v sobě nějakou velkou bolest, kterou se tím alkoholem, drogama nebo čímkoliv jiným snaží zaplácnout a pomáhá jim to začátku jako lék. No. Já jsem nedávno tady měl Jindřicha Vobořila, vlastně na státního protidrogového koordinátora, s kterým jsme tady to téma jako hodně řešili, jak moc přesně reálný je takový ty jako státní nebo centrální jako snahy všechny ty závislosti úplně vymítit a jestli vlastně jako je to reálný, jestli jako každý nějakou závislost, nějakou jako berličku nemá. Takže je to hrozně zajímavá diskuze, no. Kdy ty jsi přišel na to, že nebo víš, jako byl to jeden nějaký moment, kdy ti to předsvaklo, jako aha, už to jako je za nějakou hranou, nebo to bylo nějaký postupný uvědomění? Jsem si to uvědomoval postupně, poměrně brzy jsem věděl, že jsem v problémech, ale to je prostě, to je ten pocit každého závislého, je, že tentokrát, jako když už si to dám dneska, tak dneska už to zvládnu. Dneska už si dám jenom tu skleničku, nebo jenom ten kousek lajny, nebo jenom ten prášeček, jako třeba si dávají ostatní lidi. Ten pocit je tak silný, že my do toho prostě jsme schopní skočit, ale vlastně ten jeden drink prostě nikdy není dost. Jo. Vždycky prostě pokračujeme dál a prostě nedá se to zastavit. Takže já si myslím, že každý, tak jak říkáš, jo, Dané, to je jako kdyby spousta lidí má v sobě nějakou jakoby takovou závislost na něčem. Dneska je to opravdu, dneska ty telefony a takovýhle věci, že jo, prostě všichni utíkáme k něčemu a utíkáme vlastně od nějaký svý vlastní bolesti, jo, protože já dneska jako hodně medituju poslední roky a trávím hodně času jako sám se sebou a vidím a cítím, že ve chvíli, kdy sám od sebe neutíkám, tak dost trpím. No, k meditaci se chci určitě dostat, no, ale je to zajímavé, že již nevím, jestli myslíš, že všichni mají nějaké to zranění v sobě, protože že jo, ono často vidíš a my ty lidi někdy jako oslavujeme, protože jsou na těch titulkách Forbesu a tak dále, protože jako hrozně makají. To, že makají 16 hodin denně, možná taky není úplně jako přirozený a vychází to z nějakého jako jiného zranění nebo utíkání od sebe, je samozřejmě jiná věc, ale jako je to zajímavý fenomén té společnosti. Myslíš, že každý má nějaké jako zranění v sobě nebo něco, co by si měl vyřešit? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že je spousta lidí, který má jakoby zraněníma procházíme, nebo já mě to dneska, nebo v poslední době mě to velmi zajímá. V poslední době mě velmi zajímají traumata a dost si okolo toho čtu a dost okolo toho poslouchám podcastu. A já si myslím, že
je spousta lidí, co prošli, nebo skoro všichni, jsme někdy prošli nějakým traumatem anebo zraněním, ale ne každý si ho nechal v sobě. A nechal ho v sobě jakoby pracovat a hnít a vlastně se s tím v tu chvíli nevyrovnal. Jo? Jako to, když je člověk jakoby malý dítě, tak samozřejmě to trauma přichází od rodičů, oni to často dělají nechtěně, že jo? Já nevím, hádají se a to malé dítě nemůže utíct nebo bojovat a zůstane na místě, třeba jakoby zaseklý v nějakém traumatu. No a to se pak za 20, za 30 let najednou někam někde vyleze a někde se může jakoby projevit. Jo? Takže říkám, ne každý v tom zůstane zaseklej. Já to říkám často i našim klientům, je spousta lidí, kteří si prošli velmi bolestivýma věcma v životě, úmrtím někoho blízkého, já nevím, zneužíváním a tak dál. A ne každý takovýhle člověk je alkoholik nebo závislý. Jo, to prostě tak není. Mm-hmm. Je to jenom část z nás, který prostě se v tom traumatu nějakým způsobem zaseknou a časem to někde vyplave a my si s ním neumíme poradit a tak k tomu užíváme kde co. Ale máš pocit, že protože já mám třeba pocit, že zrovna třeba kokain je vlastně v té společnosti, minimálně seš tady v Praze, jako mnohem častější, než si spoustu lidí myslí. A jakože občas se o tom mluví někde v zahraničí, jak já nevím, kolik procent manažerů a kuchařů a právníků a tak dále, že jako nechci to vlastně generalizovat. Uh-huh. Myslíš si, že to je častější, než třeba, jako když ty jsi byl mladý dneska? No, já si myslím, že rozhodně. Já si myslím, že je to hodně častý, i když já se o tom zase tolik nedozvídám. Jasně. Už nejsi v tom světě. Už nejsem v tom světě, jo. Hmm. Takže se mnou už jako nikdo mě nevyzve, ať si s ním jdu něco dát. Hmm. A ještě chci říct, že vlastně ten svět těch opravdových závislých a opravdových alkoholiků je velmi osamělej. My pak už pijeme a fetujeme jako sami, jo. Ne ve společnosti lidí, rozhodně ne, jakoby někde, jasně, jdeme si dát třeba s kamarádama pár piv, ale to pravý pití potom děláme až jakoby sami skrytě, jo, anebo to pravý braní drog, jakoby pak děláme až sami. Takže ne každý prostě si na tom ujede, jo, není... Jo, ne každý, prostě ne každému to přinese ten problém, ne na každýho to působí jako lék. Jo. Někdo to opravdu dělá pro tu momentální jako radost, baví ho to a pak je schopen od toho odejít. Možná jako ne každému to přesně, jak jsi říkal, ani nedělá dobře. Já mě třeba upřímně jako vlastně alkohol moc nechutná, což je možná jako určitá výhoda genetická, nebo nevím, a vlastně nevím, jestli to má nějaký vliv, jo, ale vlastně ve chvíli, když se řekneš, ale vlastně mi to úplně nechutná, tak je to možná jako... Já nevím, Dané, mě taky alkohol moc nechutná, ne, kromě piva, ale mě bavil ten účinek. Okay. A já si myslím, že to je problém většiny alkoholiků, je, jo. Že vlastně ten alkohol jim zas tak nechutná, fakt, ale to, když si ho dají, tak najednou se jakoby cítějí celý a najednou to... najednou to zaplní nějaký místo v tobě a si říkáš, tyjo, teďka jsem celý. Ale já ještě k tomu musím říct to, že na mě tady ty pocity přišly až právě po té třicíce. Hmm. To bylo zajímavé. Já jsem vždycky rád pil a pak až třeba v Americe v těch 19 letech jsem poprvé vyzkoušel trávu a občas jsem jí kouřil, ale nikdy, a vyzkoušel jsem tam i kokain, jsem říkal, to je fuj, to vůbec mě to jakoby nezajímá, to mě nic nepřináší. No a najednou prostě jsem si procházel nějakým složitým obdobím v životě, prošel jsem se, asi se vrátilo nějaký traumatiky a najednou mě to chytlo, najednou si to nasedlo na nějaký bolestivý místo a tomu to pomáhalo a já jsem si myslel, že to tomu bude pomáhat na věky. To je zajímavé, že to říkáš, no, že možná některý lidi si přesně myslejí, že buď k tomu máš nějaký dispozice a spadneš do toho ve 20, a nebo že se to nemůže stát, tak je docela dobrý vlastně i v různých životních fázích to může být. Přesně tak, já se setkávám s lidma, který přicházejí k nám na kliniku, kterým je 70, nebo víc než 70. Třeba v životě moc jako nepili. A až potom najednou je to dostane v souvislosti s nějakou třeba složitou situací. Jak ty jsi hledal pomoc, když jsi uvědomil,
že ji potřebuješ. Nebo víš, jako ono to asi není úplně taková jednoduchá cesta, jak to občas vidíš ve filmu, jako když jsem zjistil, že mám problém, tak jsem nikam šel, teď se to vyřešilo. Já jsem poměrně řadě chci říct, že mám obrovský štěstí, že jsem z toho, nebo že jsem měl jakoby už dlouho střízlivý, jsem 11. rok střízlivý, ničeho jsem se nedotkl celou tu dobu. Takový štěstí má jenom pár procent lidí, jo, z těch, kteří mají tenhle ten problém. A já jsem teda, to byla ta tvoje předešlá otázka, tak já jsem k tomu nějaký čas docházel, docela dlouho jsem k tomu docházel, dlouho jsem to zkoušel zastavit sám, dlouho jsem jezdil do různých jako lázní a takových jakoby míst, kde jsem se tak uklidnil a kde vlastně jsem opravdu to pití ani ty drogy nepotřeboval, ale pak jsem přijel zpátky a najednou jsem začal žít jako normální život a zase prostě to nutkání tam přišlo a to nutkání bylo tak silný, že jsem si vždycky něco dal. No a tak jsem na to postupně docházel. Nejhorší to bylo v době, kdy se narodila moje dcera, to je před skoro 12 lety, tak tam jsem prožíval to svoje jakoby nejtěžší období a vlastně v den, kdy jsme oslavili její rok, roční narozeniny, nebo to bylo den předtím, tak já jsem odletěl se léčit do Jihoafrické republiky. A já jsem ještě předtím jsem se byl podívat tady v Červeném dvoře a říkal jsem si, to není pro mě, tady jsem chodí prostě jiný typ lidí než já. Říkám, ta deziluze je obrovská, já jsem se snažil pít jako drahý víno a připadal jsem si líp než ty lidi, než ty homelessové, který pijou jakoby něco levného, ale přitom jsem byl úplně stejný alkoholik, stejný člověk na dně, jako kdokoliv jiný. A byla to jenom taková hra sám se sebou. A když jsem měl zpátky z toho Červeného dvora, tak jsem byl tak šťastný, že z toho, že to není pro mě, že jsem si koupil lahé vodky a tu jsem v tom autě pil. A boural jsem, naštěstí, zaplať pánbu, jsem nikomu nic neudělal, ale stejně jsem pak měl soud, a to už teda ve střízlivosti a dostal jsem podmínku. Bylo to hodně nepříjemné, ale bylo to asi pro mě hodně důležitý zažít tenhle ten trest a vůbec celý ten proces prostě byl pro mě důležitý. No. A já jsem si teda na radu jednoho svého kamaráda jsem si vybral jedno místo v Kapském městě v Jihoafrické republice, no, kam jsem odjel, protože tenkrát jsem si říkal, že mě se nechce jít do Bohnic, zase prostě byla to nějaká forma arogance i trošku. No ale odjel jsem z Jižní Afriky a to byl takový ten první krok k tomu, k té své záchraně. No. Je v tenhle moment, již jako z té zkušenosti i teď, když máš kliniku, podaří se někdy těm lidem, že takhle teda jako nikam dojedou, dají si týden, dva někde, trošku si jako hodí do klidu, nepotřebujou to a pak to teda jako vlastně ukočírujou a zůstanou v tom třeba takový to občas pro radost? Když my říkáme jakoby z té naložené okurky, už tu normální okurku neuděláš. Jo. Takže když už seš v tom, když už překročíš nějakou mez, tak už se nejde vrátit a já tomu věřím. Já věřím tomu, že nejde a nemám vlastně nebo nelíbí se mi, když někdo učí někoho kontrolovaně pít nebo kontrolovaně brát drogy, protože si myslím, že to nefunguje. Za mě, než to kontrolovat, je lepší se upít. Jo. Protože to je pak smutný život. Když žiješ v normálním městě a chodíš s kamarádama třeba i potom do hospody a měl bych jako, oni si dají pět piv a já bych si měl dát jakoby půl piva nebo něco a nějak to kontrolovat, k čemu ten život je pak velmi smutný. Jakoby je lepší si myslím
naučit se žít dobrý život a vážit si svýho života bez toho, bez té intoxikace. Takže jsem trošku zapomněl, jsem se trošku ztratil v té otázce. No jo, asi jsi mi řekl, že vlastně od určitýho bodu už z tvý zkušenosti ten návrat jo. není. Jo. Co se teda vlastně jako děje v té tvý hlavě? Víš, jaká byla ta tvoje cesta teda, když jsi uvědomil, protože ono od toho rozhodnutí chce s tím něco udělat do toho, a teď já nevím, jestli to je o síle vůle, jestli to je o tom nastavení si nějaký pravidla, že vlastně tu sílu vůle ani nepotřebuješ, jestli to je o nějaký, přesně jak jsi říkal, hluboký meditaci a uvědomění si nějakých jako velkých pravd, nebo... No tak člověk k tomu musí dojít. Já jsem k tomu teda došel opravdu tak, že jsem umíral a viděl jsem, že umřu. Já jsem dokonce, a často o tom mluvím, já jsem se nikdy nemodlil, ale ty poslední měsíce jsem se každý večer modlil, ať už se neprobudím druhý den. A problém byl, že já jsem se každý ráno znova zbudil. A zbudil jsem se v obrovské úzkosti a depresi a vlastně takovým než frustraci a neštěstí z toho, že jsem to zase nezvládl. Takže ty pocity viny a to všecko, co se okolo toho, je, jsou velmi těžký a zůstanou s člověkem velmi dlouho. Každopádně, ale to, o čem mluvíš, to je to, co si myslí většina veřejnosti, je, že závislý člověk potřebuje pevnou vůli k tomu, aby jakoby vydržel nebo držel. A já vždycky těm našim klientům říkám, že pevná vůle je jejich největší nepřítel v té léčbě, protože zejména třeba u nás, ty klienti často jsou lidi, kteří jsou to dobrý sportovci, dobrý biznismeni, dobrý jako studovali, jsou to lidi, kteří pevná vůle jim rozhodně nechybí. A jenom prostě na tu závislost pevná vůle nefunguje. To pak už funguje tak, jeden můj kamarád, majitel jedné kliniky ve Švýcarsku, vždycky říkal, to je jako když máš průjem a nemůžeš jít na záchod, to prostě nejde. Takže pevná vůle je rozhodně důležitá k tomu, aby člověk jakoby dělal kroky a k tomu, aby se léčil a pravidelně se léčil a dělal ty věci pravidelně, někam chodil, něco psal, s někým se setkával a dělal nějaký kroky. Pevná vůle nemá sloužit k tomu, že sedíš a díváš se na ně jakoby na pití nebo na nějakou drogu a pevnou vůlí se snažíš to udržet, protože to udržíš jednou, dvakrát, desetkrát, stokrát možná, ale po 101 ne. Takže ty jsi říkal prostě jako práce na sobě, v podstatě práce na vyléčení toho, co tě do té závislosti trošku dostalo. Tak. Je to práce na sobě. Za mě samozřejmě těch modelů je asi víc, ale to, co pomohlo nejvíc mně, byla v první řadě léčba v pobytové léčebně, kde jsem teda měl možnost se nějak zastavit, podívat se na sebe, podívat se na sebe trošku hloubš, podívat se na nějaké věci, které vlastně mě k tomu té závislosti vedou a učit se metody, jak se tím nenechat dál ovládat. Takže to byl ten první krok. Druhý krok byly nějaké intenzivní terapie několikrát týdně. A pak, to je to taky to, co ukazujeme našim klientům, byl program anonymní, nebo 12-krokový program anonymních alkoholiků, anonymních narkomanů, který si myslím, že prostě pro mě byl jakoby dlouhodobě tím nejdůležitějším, tím, co mě vlastně co mě pomohlo dosáhnout té střízlivosti finálně, udržet si ji a dneska třeba pomáhat někomu dalšímu. Mm-hmm. No a tou poslední věcí, kterou jsem začal dělat až po zhruba roce a půl střízlivosti, byla meditace, nebo ta vypasaná, kterou dělám dodnes. A tam je důležitý říct, že člověk, když jakoby vystřízlivý,
tak prostě ten lék mu chybí. Jo. Takže mu není dobře. Jo. Není to tak, že... Ono často se říká, že mnohem snaží to nahradí něčím jiným. Že jo? No, než... To se taky často děje. Jo. Problém není ten alkohol nebo droga, problém je někde uvnitř. A takže je potřeba jakoby, takže tím, že vysadím ten alkohol nebo drogy, tak tím jakoby nevyléčím nic, to uvnitř. Takže je potřeba prostě dlouhodobě to uvnitř léčit a existují různý programy a já třeba věřím tomu 12-krokovému programu anonymních alkoholiků, anonymních narkomanů, věřím meditaci vypasáně, která z mýho pohledu je úplným opakem závislosti, protože při té závislosti od sebe utíkám, při té meditaci, při té vypasáně naopak se snažím být všímavej a vlastně si furt něčeho všímat toho, co se mi děje. No, tak to jsou různý modely, za mě každý z nich je důležitý a kombinace všech třech je úplně ideální. Pojďme ještě trošku vysvětlit ty anonymní alkoholiky, protože ono to je vlastně celosvětelný fenomén. Já neznám jako pořádně ten background, ale vím, že je to vlastně ty čísla, kolik lidí tím prošlo a na kolik lidí to vlastně fungovalo, jsou docela fenomenální nebo ohromný. Díky čemu to funguje? Jsou to miliony lidí, kteří si tímhle tím programem prošli. Jsou to miliony lidí, kteří ani třeba předtím nebyli v léče, jakoby v nějaký pobytový léčbě. Proto já často říkám i našim třeba lidem, kteří za mnou přijdou, zkuste nejdřív tohleto, když to nezafunguje, nebo když to nevydržíte, tak je dobrý se někam nechat zavřít a prostě nějaký čas jakoby zůstat střízlivý a podívat se na sebe hloubš. A ty anonymní alkoholici jsou zadarmo, je to postavené jenom na nějakých drobných darech, který tam člověk dává. Ale každopádně je to nějaké společenství lidí, kteří si pomáhají mezi sebou. Tohle společenství vzniklo před necelými 100 lety a těch prvních 100 alkoholiků, no se to pak z toho odvinul program anonymních narkomanů, anonymních lidí závislých na sexu, na lásce, na gamblingu, jakoby všechno možný, ale to stojí na nějakých 12 krocích a těch 12 kroků je ten návod, jak vystřízlivět, udržet si střízlivost a pomoct někomu dalšímu k tomu, ke střízlivosti. Jo. Jako vysvětlovat celý ten proces by bylo velmi dlouhý, ale každopádně to funguje a co je důležitý a to je něco, co spoustu lidí jaksi odrazuje, je to, že to vyžaduje ochotu, ani ne tu víru, ale ochotu věřit, že může existovat třeba něco jakoby vyššího nebo něco neznámého, co nám může pomoct, co nám prostě v téhle chvíli pomůže, protože přesně ta naše vlastní vůle na to léčení nestačí a my tu sílu musíme hledat trošku i někde jinde, třeba někde, kde bychom ji vůbec jako nečekali. A jak říkám, to i pro mě to byl velký problém. Já jsem se tomu nesmírně bránil. A to trošku pochopím, víš, jako mluvíš, já nevím, o nějakém jako vesmíru, bohu, nebo nějaký jako přírodě, zemi, nebo prostě něco, co vlastně ani se nedá charakterizovat. Přesně tak, jakoby. Tam v té knize se to jmenuje Bůh, ale můžete to, jakoby, jenomže ten Bůh je tak, jakoby to slovo, který je pro nás tak strašně složitý. Já všem říkám, představte si pod tím Bohem jakoby cokoliv jiného. Důležitý je, my se hodně bavíme o nějaký spiritualitě a teďka si člověk řekne, jakoby, tady je náboženství a spiritualita, jaký v tom je rozdíl. My často říkáme, prostě náboženství je pro lidi, kteří nechtějí přijít do pekla a spiritualita je pro ty, kteří už tam byli. ale ta spiritualita je v zásadě jako jednoduchá, je to dělat dobrý věci, nedělat špatné věci a najít prostě nějaký morální hodnoty. Ale ty člověk samozřejmě najde i v tom náboženství, který nám prostě pomáhají udržovat si čistý stůl
a nedělat si další traumata, nedělat si další viny v sobě, nedělat si další prostě bolesti, nedělat další bolesti jiným lidem, co by nás trápilo, a prostě si nezpůsobovat důvody, proč bychom se znova měli samoléčit tady nějak něčím. Já jsem se někde dočet, že si do těch anonymních alkoholiků z začátku chodil snad jako dvakrát denně, každý den. Jak se přitom víš? Dvakrát denně první tři roky, no. To je to tak důležitý? Chodit třeba dvakrát denně, víš? Já jsem si myslel, že ne. A já jsem po té léčbě jsem ještě dalších 6 měsíců relapsoval, nebo recidivoval, nebo prostě pil. Vždycky každý měsíc jsem měl nějakou recidivu. Naštěstí to byly prostě jednodenní věci. Já jsem vždycky běžel na terapii a zároveň ten program anonymních alkoholiků funguje každý den, několikrát denně. A vlastně to bylo místo, kde jsem nacházel nějaký klid, nějaký porozumění, kam jsem mohl přijít, mohl jsem tam vyjádřit ty své trápení. Našel jsem tam pochopení. No a zároveň prostě tím, jak jsem recidivoval, tak jsem si pak řekl, tak jo, tak já pro to udělám úplně všechno, co můžu, protože pokud pro to neudělám úplně všechno, co můžu, tak prostě umřu a umřu blbou smrtí ještě a ještě zraním spoustu lidí okolo sebe. No. Takže ono, jako, je to trošičku dává smysl, jak jsi říkal, že vlastně nemůžeš spolíhat na tu pevnou vůli, že možná ve chvíli, kdy každý den někam chodíš, tak ti to vlastně trošku, je to možná jednodušší na tu vůli, protože víš, ale tak dneska jsme se o tom bavili, zítra tam půjdu zase. Tak. Jo, určitě, to společenství vlastně nahrazuje toho Boha, nebo jo, je to něco vyššího, než jsem já. Takže poslouchám lidi, kteří jsou okolo mě, snažím se jim důvěřovat, snažím se přestat věřit té své nemocné hlavě, který prostě člověk furt jakoby věří a myslí si, že to je ta nejchytřejší, že se jí snažím nějakým způsobem stlumit a začít poslouchat ty ostatní lidi. A oni mě řekli spoustu moudrých věcí a jedna z těch věcí je, že já jsem vždycky říkal, ale já si potřebuju, že každý alkoholik závislý má v nepořádku svůj život, má v nepořádku svoje partnerské vztahy, svoje přátelské vztahy, svoji práci, spoustu prostě věcí. No a já jsem jim říkal na začátku, já si musím dávat dohromady tyhle ty věci. To je nejdůležitější, takže musím hodně času trávit v práci, hodně času s rodinou a tak dále. A pak budu mít čas, když budu mít čas chodit tady na ty meetingy, já nevím, kolik, tak budu chodit a budu dělat ten program třeba trošku jenom, ale jenom některé kroky. Říkal jsem si, budu dělat ty kroky, které nemluví právě o tom Bohu, o té víře, něco vyššího. No a ono to nefungovalo a oni mě říkali, víš, ono to funguje tak, že když budeš dělat ty kroky a dáš do pořádku sebe, tak se ty všechny věci okolo tebe dají do pořádku taky. Jo, třeba se nedají do pořádku tak, jak chceš, tak, jak bys si přál. Ale dají se do pořádku. A ono se to stalo. To je to, co vlastně, a tu otázku dostávám často, musím věřit tomu programu, abych ho mohl dělat? Tak nemusím. Jo? Důležitý ho je jenom dělat a ona vlastně ta víra v ten program přichází, protože on začíná nějak jakoby fungovat. A já jsem na to koukal jako blázen, ale prostě vůbec jsem jako tomu začátku nevěřil a pak, když jsem ty jednotlivý kroky dělal, tak každý ten krok mě otevřel dveře k něčemu jakoby dalšímu. A najednou skončila i ta obsese si něco dát a bylo to pryč. Ty jsi naťuknul tu meditaci, říkal jsi, že děláš tu vypasánu, to je, že se soustředíš na dech, nebo jaká to je forma meditace? Ty jsi řekl slovo soustředění, tak vypasána je ten druhý typ meditace, tam je to soustředění, jeden typ meditace, kde je založený více na soustředění, to je takový to soustředění se na dech, na svíčku nějakou, nebo ne, takovýho. Ale vypasána je typ meditace, který je založený na všímavosti a
ty všímavosti je tam třeba 80% a soustředění třeba jenom 20%. Takže a skrze tu všímavost, skrze to, že si pořád jakoby všímáme a pojmenováváme to, co se nám děje uvnitř, že používáme svých, jakoby, svoje smysly k tomu, abychom si jakoby všímali, co slyšíme, co vidíme, co cítíme, co, jaký, jakou máme chuť, na co myslíme, jestli myslíme. To, co většinou v životě neděláme, protože děláme většinu věcí automaticky. Jo, teď tady dobu sedíme, povídáme a já jsem si až jakoby, teďka vlastně si uvědomuji, že sedím až jsem takhle jakoby nahoře, jo, že sedím jo. na nějaký barový židli. Takže to všecko vlastně si člověk se snaží si toho všimnout, ale zároveň si toho jenom všimnout a jít od toho zpátky třeba k tomu dechu, třeba k tomu stoupání, klesání. Jo, takže jenom to pojmenovat a nenechat se zase, nechytit se té myšlenky a vrátit se zpátky k tomu přítomnému okamžiku. A ona zase nějaká myšlenka jakoby přijde, nebo se tady ta samá vrátí, tak ji zase jakoby pojmenuje, že to je přemýšlení, nebo je to plánování, nebo je to kritizování, nebo hodnocení. No a pak se zase vrátím k tomu přítomnému okamžiku. Čím pro mě... Mně to nesmírně pomáhá v tom, že ve většině případů, taky ne ve všech, ale ve většině případů jakoby nenechám si tu svoji mysl prostě utíct a jak se říká, neudělám z komára velblouda, z toho malého problému, že na to člověk je zvyklý na to nabalit ty strachy, pochybnosti, touhy, zlosti, jakoby všechno možný a že se mi často daří, jakoby než to tam nabalím, tak se takto vrátit. Mě ale zaujalo, protože víš, jako meditace je jedna z věcí, kterou my tady všichni ty zajímavý, úspěšný jako lidi, který si sem zvu, vlastně hodně jich doporučuje. Mně se to vlastně furt nedaří z toho udělat nějaký návyk a zaujalo mě, že ty si vlastně řekl, že ty to taky nemáš rád sám o sebe, že ti to jako hrozně pomáhá, ale že to nesnášíš. A to si prošel, a možná mi to můžeš říct jako přesně těma klášterama, kde to muselo být totální jako křest peklem a vlastně jako medituješ celý den. A já jsem si myslel, tak když už člověk tímhle si projde a dostane se za tu hranici a teď já nevím, víš, jako 20, 100 hodin odmeditovaných, tak pak to jako klikne a začne to mít rád. já už jakoby jdu do tisíců a je to pořád strašně těžký. Jediný co je, že vždycky vím, že to zvládnu. Nebo dneska už vím, že to zvládnu. Dřív jsem prostě chtěl utíct a proč jsem měl ty myšlenky, že to nezvládnu, že to nedám. Protože oni přeci jenom ty retreaty jsou nesmírně těžký. Člověk je sám ze sebou, je zavřený v nějaký místnosti. Při tom našem typu meditace Je to hodně taková jakoby věc, kdy člověk by měl být víc jakoby sám v takovém ústraní. Samozřejmě ze začátku jsem taky vyhledával i v tom meditačním centru, který je u kláštera v Thajsku, který jsem si tenkrát našel, tak jsem vyhledával ty větší meditační místnosti, kde bylo víc lidí, kde jsem se mohl rozhlídnout, hodnotit ty lidi okolo mě a tak dál. Dneska je to tak, že když přijedu prostě na třeba na ten týden až 10 dní a dělám tenhle ten retreat, kdy medituju 10 a víc hodin denně čistýho času. Já stávám ve 4, chodím spát v 10 a postupně chodím spát, jakoby spím míň. Tak zůstávám v zásadě jakoby v jedné místnosti maximálně jdu ven, jenom si pro oběd nebo na oběd a zase se vracím zpátky. Když a přišlo takový to, já nevím, je to hrozná nuda, nebo co budu dělat? Je to strašná nuda, je to jako strašná nuda. No to zní trošku jak totiž nějaká forma jako mučení. No jo, je to strašná nuda a je to, jako ta vypasána za mě je prostě forma meditace, ještě k tomu tam přibývají, jakoby my máme nějakých 5 takových těch základních jakoby principů, že člověk
si nebere, co není jeho, nezabíjí, nemluví špatně nebo nelže, nemá špatný sexuální vztahy a neintoxikuje se. To je takový těch pět základních, který by měl člověk dodržovat pořád. A pak jsou další tři, který, když přijedu právě do toho meditačního centra, tak to jsou další tři sliby, a to je, že nebudu spát víc než 6 hodin, že nebudu jíst po 11. hodině dopoledne nebo po 12. hodině dopoledne a že nebudu používat žádný jakoby pohodlný věci a tak dále. Takže to všecko, takže žádnou jakoby měkkou matraci a křeslo a takový věci. A ten spánek? Ten spánek je, a to všechno právě souvisí. Aha. A souvisí a je to zejména o tom, že člověk se má dostat do nekomfortní zóny, vlastně do jakoby nepříjemné situace, protože je v zásadě na bezpečném místě, dělá bezpečnou věc, dělá tu meditaci, ale zároveň se snaží ze sebe vytáhnout jako různý ty negativní pocity, protože my ty negativní věci jsme zvyklí zaklopit, jo, něčím. Často děláme pitím, telefonem, něčím, jakoby, tak to zaklidně něco nepříjemného, tak o toho utečem. A ono, jako já jsem teda za tu dobu, co medituju, tak jsem zjistil, že ničemu nikdy neutečem. Že to tam všechno jako je někde a zůstává to tam. Že to možná chvíli překlopíme, ale že to vždycky někdy vyleze. Takže tam jsem v prostředí, kdy prostě ty věci právě díky jakoby tomu nepohodlí a všemu vylejzá strašně negativních pocitů. A my se s nima učíme vlastně bejt, učíme se s nima sedět, učíme bejt jakoby trpělivý, vyčkávat, vědět, že to odejde, jo, a tím jako zjišťujeme, že takový je prostě život, že ty věci prostě přicházejí, že to utrpení k nám přichází, ale že prostě u nás chvíli je, pak zase odejde, pak zase přijde jiný trápení. A že není jakoby potřeba se tomu úplně bránit, a že prostě lepší se s tím seznámit, podívat se na to a vlastně se s tím jakoby spřátelit a vidět, že to je součástí našeho života, a ono nás to fakt pak přestává ovládat. A je to i tak, že fakt jako potřebuješ ten čas, aby ses jako proloupal těma šlupkama cibule. Víš, jako že si třeba první den říkáš, ale tak mě trápí tahle věc a myslím si, že to je tímhle. A druhý den přijdeš jako aha, on to ještě není tohle, on to ještě trošku něco jiného. No, teďka si říkal věci, které přesně bys tam jakoby neměl dělat, okay. Protože ty bys neměl jakoby ty bys měl pojmenovat jenom to trápení, ale jít od toho. Aha. A ani jakoby se snažit nepřemýšlet, v čem to je, proč to je, jakoby, jo. Protože všechny ty důvody, které jakoby k tomu trápení hledáme, tak jsou často mylný, jo, protože si jenom jako mozek si tam jako domyslel. Mozek si tam něco jakoby domyslí v tu chvíli, jo. Takže my jenom potřebujeme vidět, že jakoby je to trápení a nenechat ten mozek už si hrát a domýšlet si, jakoby, co to trápení přináší zrovna v tu chvíli a tak dále. Jo, takže teď jsem se zase ztratil trošku v té otázce. Já občas dávám taky otevřený otázky, na který můžeš zjít, jak chceš. Takže jako medituješ stále, já vím, že jsi to vlastně vytvořil si takový meditační centrum tady v Praze. S mým kamarádem Vaškem Šmilaugerem jsme tehda založili meditační centrum. Takhle, on nás k tomu přemluvil ten náš učitel v Thajsku, který byl skvělej a mě je hrozně líto, že letos umřel. Já jsem měl nesmírně rád, byl pro mě skoro jako můj otec, nesmírně změnil můj život, pomohl mi jako ukázat spoustu jako pozitivních věcí, naučil mě dívat se na sebe trošku s větší důvěrou, vždycky něco jako, co na něm bylo to nejhezčí, že vždycky mě říkal, jako neměj o sobě pochybnosti a o tobě taky nepochybuju. Je prostě to je, tak to je, člověk o sobě má spoustu pochybností a je hrozně příjemný, když mu někdo řekne, nepochybuju o sobě. To prostě nemá cenu. A o nás tenkrát po nějakým druhým retreatu, který jsem tam dělal, já po tom prvním retreatu, který trval 21 dní, tak já jsem si říkal, už nikdy se tam nevrátím. Já jsem třikrát měl zbalený kufry a odcházel jsem.
A on mě vždycky přemluvil, ať to ještě zkusím, ať ještě jako to dám. Takže a po nějakým druhým retreatu říkal, ne, možná by bylo pro tebe dobrý, nebo bylo by dobrý, kdyby si založil, nebo pomohl založit to centrum. A on i tu víru, i tu, že je to dobrý vlastně pro mě, že to není, že to, že dělám něco pro někoho druhého, že vlastně je to, že to je to nejlepší, co můžu udělat pro sebe, tak jít prostě takhle mě ji předal. A my jsme tenkrát, už to bude téměř 8 let, založili tady to meditační centrum Tisarana a to funguje doteď. No a funguje to na principech darů, stejně jako v Thajsku. U nás je trošku rozdíl, že lidi nejsou zvyklí moc dávat dary. V té Asii lidi věří, že čím víc dají, tím víc získají. Takže je to tak, že na mě zůstane ta většina, ale já jsem za to docela rád. To jsem se tě chtěl zeptat, víš, ty vlastně dneska teda kromě těch druhů, meditační centrum, založil si kliniky pro léčbu závislost, do toho žlutý lázně, který jsme vlastně vůbec nezmínili. Jaký je dneska ten tvůj drive nebo kompas? Protože říkal jsi, hele, ve 30 to byly ty prachy, úspěch, možná takový jako velmi pro spoustu lidí pochopitelný. Teď jsi se jako prošel tady tou životní cestou, prošel si s tou meditací, když si vlastně říkáš, hele, tak život je nějak jako utrpení, trošku prostě nechám to bejt. Víš, jak, jako z čeho dneska bereš trošku takový to, tohle chci dělat a teď jako tady budu makat a... No. Peníze jsou pro mě pořád důležitý, pořád to prostě v sobě mám, pořád jako... To jsem zjistil v posledních 2 letech, kdy jsem měl obrovský, jakoby, obrovskou finanční nejistotu, nejenom za sebe, ale i za ty firmy. Takže bych lhal, kdybych říkal, jsem tak vymeditovaný, že pro mě jako materiálno nic neznamená. Znamená, prostě to furt jakoby ve mně je. Přál bych si, abych to jako opustil, ale je to tam. Ale na druhou stranu, prostě to materiálno není smysl života. Důležitý je najít jako opravdu smysl nějaký. A ten smysl je většinou vyšší než to, co vidíme před sebou. Jo. A pro mě, já jsem nesmírně rád a mám velký štěstí, že můžu to bolestní období, který jsem si prošel, přetavit v něco pozitivního, třeba to někomu předat a třeba někomu zachránit život spolu s tím skvělým týmem lidí, který okolo mě jsou v léčebnách, s týmem terapeutů a psychiatrů a meditačních učitelů a hospodyň a nějakých provozních. Takže to si myslím, že to mě hodně nabíjí. Když upřímně musím říct, že teď jsem se teda jakoby zhruba před dvěma měsícima jsem se hodně vybil. Dostal jsem se do takový složitý situace. Měl jsem nějaké zranění z kitesurfu. No, prostě už jsem starý na některé věci a už bych asi měl být opatrnější. No a dostal jsem se, jak jsem si hnul s krkem a nemohl jsem spát a nebylo mi dobře. Dostal jsem se do nějakých blbých psychických i fyzických stavů a jsem strašně rád za to, že mám přesně ty místa. Mám třeba to meditační centrum v Thajsku, kam jsem teďka odjel, před pár dny jsem se vrátil. A prošel jsem se zase dalším tím protivným retreatem, ale nesmírně mi pomohl. Najednou jsem zase jako čerstvý, lepší, je to skvělý. Možná takový jako závěrečný téma, než od toho ustoupím, ale jako žlutý lázně, trhy, dá se dneska podle tebe vydělávat na těch jako eventech? Víš, protože spoustu lidí vlastně z toho eventového biznisu, co já všímám, tak buď to zabalili, nebo říkali, že se dost ty pravidla hry změnily. Byl jsem na pár super věcech, byl jsem nedávno třeba na Nebálu v Brně, což byl taková napůl jako party, napůl cirkus od lidí z barů Brna a vlastně jsem zjistil, nebo slyšel jsem, že to finančně nedopadlo úplně dobře. Jak ty to dneska vidíš?
No, nám se docela dařilo letos. Já jsem nesmírně mile překvapený. Je to daný tím týmem lidí, který mám. To zafungovalo, takže takhle, Žlutý lázně jsou projekt, který je taková srdcovka. Dřív jsem si myslel, že to třeba i někdy vydělá peníze. A mě překvapilo, když jsem to četl, já jsem myslel, že to vydělává. Nikdy nestane. Ne, to se, ono se to zdá každému, kdo tam přijde v těch 30 stupních vedra, no, jasně, a vidí tam spousta lidí. Protože v těch 30 stupních to je skoro jako vlastně jedinečný místo v té Praze. Jo, naprosto, naprosto. Akorát, že těch 30 stupňových dnů je asi tak 20 v roce. Jo? A každý to vidí v těch 30, těch 30 stupních a říká si, tohle musí být jako skvělý. A bylo by to skvělý, kdyby jsme žili, já nevím, na jihu Itálie nebo v Egyptě, tak by to bylo báječný, ale proto já říkám, my někdy u nás je 100 zaměstnanců málo a někdy je prostě 5 moc, protože zaprší a najednou tam není ani noha, ale ty náklady jsou pořád stejný nebo podobný. To velmi takový jako složitý biznis, je to těžký, že musíme často i ty naše lidi posílat domů třeba, jakoby, a nevydělají si ten den a tak, ale není to jednoduchý a já vím, že prostě ten, kdo to vidí v ten dobrý den, tak si říká, že to je skvělý a když tam člověk zajde v ten horší den, tak vidí, že to tak skvělý není trhy, to je lepší, to trhy fungují mnohem líp, taky z těch vánočních trhů jsme vlastně, se nám dařilo financovat takovou přestavbu Žlutých lázní, protože ty náklady do infrastruktury Žlutých lázní a do toho všeho, co tam dneska je, tak byly obrovský. Takže to se dařilo vlastně financovat z těch výdělků na... No a šel by si dneska nějakých jako festiáků nebo těch velkých eventů, co jsi dělal dřív, než jako světový poháry a festivaly a... No... Food festivaly, toho spoustu, že? Jo, jako je a já jsem otevřený všemu, ale jako upřímně je to tak, že já se snažím obklopovat lidma, kteří jsou lepší než já. Dneska už vím, dřív jsem se to nemyslel, že jsou skoro všichni lepší než já v tom, co jakoby dělají a že prostě já jsem tam spíš od toho, abych tomu dal nějakou vizi, no a nechávám ty lidi pracovat a jako vlastně jsem rád za jakoukoliv příležitost a když přijdou s nápadem nějakých jako třeba festiáků nebo něčeho takového, tak jsem velice rád zapojím. Super, ale Bore, my jsme zmínili spoustu takových jako zajímavých věcí, já se občas ptám lidi na takové závěrečné otázky, já mám pocit, že jsme to možná zmínili, ale napadne ti ještě něco, na co jsi třeba v poslední době změnil názor? Dívám se na politiku s obavama, protože z nějakého důvodu mám pocit, že třeba v tom podnikání si myslím, že politici by měli jakoby lidi podporovat a mně často přijde, že vlastně poslední dobou, a možná je to spojené s tím covidem, že místo té podpory vlastně já jsem ve stavu, kdy si říkám, kež by vlastně jakoby nedělal nic, ale že většinou je to vlastně negativní, že místo podpory se setkávám spíš jako s tím, že ta politika nám přináší nějaký problémy nebo politici, tak z toho jsem trošku zklamaný. Takový to třeba, ono to možná začalo tím uzavřením trhů, který jsme postavili v loňském roce a den před začátkem se ten tehdejší vláda rozhodla, že vánoční trhy nesmí být, ale přitom prostě obchoďáky fungovaly, farmářský trhy fungovaly, všecko ostatní fungovalo, tak to mě přineslo
nějakou jakoby hořkost. Viděl jsem i to, že když jsme ty vánoční trhy teda jakoby zavřeli, tak všechny restaurace na Staroměstském náměstí si vytáhly svý vlastní stánky a začaly tam něco prodávat. Takže mně to přišlo jako nespravedlivý a cítil jsem se v tom dobře. Do toho tehdejší vláda slibovala, že nám všechno vykompenzuje. Ta současná nám vlastně vykompenzovala zhruba 20% těch nákladů, které jsme s tím měli spojený. No tak, takže v tom jsem na to trošku měním názor a vůbec se mi to nelíbí. Tak na druhou stranu něco, z čeho se nadšený. Takže a něco, z čeho jsem, z čeho bych byl nadšený, jsem nadšený ze svých současných spolupracovníků, z lidí, kteří se okolo mě pohybujou v tuhle chvíli. Asi je to způsob, já si myslím, že to je způsobený tím, že prostě tím, že já jsem lepší člověk, když to takhle řeknu a myslím si to, že se prostě lepším, že mám lepší hodnoty, tak, tak to atrahuje nebo láká lidi, kteří mají prostě tady ty lepší hodnoty. Tak z toho mám radost. Mám radost z toho, že můžu podporovat věci, které si myslím, že pomáhají lidem. Mám radost z toho, že v dubnu, že v dubnu dostanu v Thajsku jedno z nejvyšších thajských vyznamenání od princezny za podporu právě buddhismu a meditace i ve světě, i tam, i v tom Thajsku. Já jsem, myslím si, že jsem i tam jsem tomu hodně pomohl. V některých věcech mám tam dokonce, postavil jsem tam dům, který se v tom meditačním centru, který se jmenuje Libor's House, a ten dům jsem jim teda věnoval, ten slouží studentům, když tam přijdu já, tak mě můžu bydlet. A pak nějaký pozemek, kde postavili ještě docela hodně takových menších domků. Takže to mě těší, když si představím, kým jsem byl před prostě těma 12 lety, 13, tak a teď se děje tohle, tak je to prostě, no, je to skok, no, je to něco, co je jakoby velká změna. No, tak to vidím jako pozitivní, jsem rád, že když budu mluvit za sebe, že jsem narovnal vztahy se svýma třeba partnerkama bývalýma. Mám hezký vztahy se svýma dětma. No, jakoby v tomhle tom to funguje a je to jenom díky tomu, že jsem střízlivý a že se nějak jako léčím. Mm. Díku moc, možná něco třeba pro některý lidi za tuhle naději, že to jako jde spravit a že jako není nikdy pozdě se nějakým způsobem změnit a vyléčit a že když jsi říkal, že ty tvoje největší problémy byly třeba, když ty tvoje děti byly malí a tak dále, takže že se tady ty věci dají s nima hnout a díky moc za otevřenost, že jsi přišel, Libore. Jo, děkuju, Dané, děkuju za pozvání, děkuju, že jsem tady mohl bejt a děkuju, že jsem mohl třeba předat něco, co někomu pomůže. No tak super.